Zdar lidi, zdravím vás u nášho videa. Můj syn vám teď pově, co jsem mu slíbil a na čem jsem se s ním domluvil. Takže dneska si zahrajeme Horse Challenge o 5000 korun fyzik. Yes. Takže to musím vyhrát. No a dávali jsme si kámen, nůžky, papír. Zadáváš první, tak jdeme na to a těšte se. Jedem. Jsem se rozhodl, že jestli skočí double back, tak tu Horse Challenge vyhrál, aby byl trošku motivovaný. Takže se jdeme na to podívat. Těšte se. Ahoj. Já zadám gainer. Tak jsem to nedal. Takže mám to. Teď zadávám já. Prokoplej backflip. No, tak pojď na to. No tak já to nedám, já jsem posledný prostě z toho. Tak já zadávám layout gainer. Tak já jsem se rozhodl, že mu to uznám i s rozběhem. Protože je to z místa moc těžký. Jako. Tak jdu na to. Teď zadávám front 180 z 5 metrů. No tak já to nedám, protože se bojím té vejšky, ne? Já to přetočím určitě. Takže jdem na trojku. Tak já zadávám side do 3 šede. Tak side flip 360 jsem nedal, pouze 180, takže mám písmeno, ne? Tak já zadávám front flip Superman. Tak já zadávám back 3.6. Takže lidi, tuto Horse Challenge jsem bohužel prohrál. Dal jsem to. Yes, takže se mějte a těšte se na další video. Čus. Nazdar.